Takže ahoj lidi, takže mé jméno je TheStrong6 a vítejte u mého let's playe z dalších miniher a dneska si zahrajeme zase Skywars. Je to prostě jedna z takových her, která prostě neomrzí a kterou můžete furt hrát. Takže mám trošku menší lagy, tak se omlouvám, ale jdeme skočit do portálu. Jo, super, už hrajeme hned. Když tak na téhle mapě jsou 3 nebo 4 truhly, takže to je dobrá mapa. No, mám docela na nic meč, takže doufám, že najdu lepší. Super sekirka. Jasně, meč. Ten se vždycky hodí. Ale tohle tady bohužel nikde nejsou. A pokud se divíte, že mě slyšíte tak dobře, tak je to tím, že mám nový mikrofon. Doufám, že jste za to rádi. Tak nahoru. Bojím se, že na mě teďka začne někdo střílet. Alespoň jsou ty enderkoule. Nikoho tu nevidím. Buď jsem slepá, nebo jsem slepá. A třeba tam, no. Počkej, proč jsem hodila? Ne! Ano, jenom já můžu spadnout do vojdu. Ano, jenom já. Prostě skvělý. OK. Takže jdeme ještě jednu hru. Ta byla hodně krátká, takže chtěl by to ještě jednu hru. Tak. Jaká je to mapa? Aha, to je ta teda dlouho načítám, no. Tato mapa je dobrá tím, že je největší šance, že vám padne enchantovaný zlatý jabko, teda aspoň si myslím. Mně teda ve většině případech padlo, takže dobrý. To je 20 sekund, takovou dlouhou dobu, bože. Tak, dobrý, můžu. Skvěle. Diameč. Jo, teprve teď jsem si to všimla. Jsem nějak dezorientovaná. Je dobrý, že hned za začátku máme ender perly, takže v pořádku. Ale tam s tím dokoukal hezky. To je to hodně hráčů. Dobrý. Zase lagy. Tedy by na mě někdo zautočil, tak by to nedopadlo dobře. Dobře. Takže pokusím se na někde ve středu, takže musím se plížit. No, můžu se tu někam portovat. Jo, super. Jo, aspoň, že nějaký truhly nevybral. Pozitivu. Au, ne! Já do té lávy nechci spadnout. Teda úžasné věci. Jau, ne. Ne. Vypadni. Super. Hezky, 12 vypadal, to je dobrý. Nemám už místo, takže musím si vidět třeba tohle. Tak. Čus. Nebude ti vadit. Ne, nespadnout hlavně. Hej, aha, chceš ho pěkně? Ne, huchu, ne. Ale to je slabé jeden. Musí si najít enchantovaný golden gapple. Jo, tomu tak říkám. Ach jo, trapáček. Takže ještě jednu hru. Takže jaká je to mapka? Jo, moje oblíbená jungle.
Dobrý. Cože to musí mít tak debilní brnko? Jo. A tohoto radši nebudu stoupat. Nedám ukážu proč. Hele, někdo je ve středu. Co tak dlouho zabíti? Mám si, že s tím je to dobrý. Cípni. Cípneš? Laskavě? Ne. Prosím, umři. Dobrý. Tyjo, tolik enderpearl, jo? Tak to je dobrý. Ale někdo skočil, to je blbec. Jo, super, konečně lepší brnko. Jej, to potěší. Ne. Ano, sakra. Au. Ach jo, ten Cookie nakonec vyhrál. Duch 5? Takže si zahrajeme ještě jednu a poslední hru. Je moje oblíbená mapa, Igloo. Je, super. Těch enderpearl mám docela dost. Víš, tak tady ještě jedna truhla vzadu někde. Aspoň myslím. Aby to byla strana, tak dvoukneme TNTčka. A ne, teď mě to zabije, Au. Dobře, to trošku nevyšlo. Chtělo by se to zjednout. Ne. A ne. To zapomeň. Ne, já tu nejsem. Já jsem jenom písek, já jsem nevinný. Ne, hej, někam, jdi někam. Fakt jako, to nemuselo být. No, takže, já bych to tady už ukončila. Doufám, že se vám Let's Play z další minihry líbil. Pokud jo, tak můžete dát like, nějaký pěkný komentář, mě to prostě potěší. Tak se mějte a u další videa čau.